Filmy Masaryk, 50, Bajkery, seriály Vyšehrad, Vinaři, či u nás populárny Most. Aj aktuálny seriál o slovenských Edemsovcov Hrobári. Toto je len hrzka toho, čo vzniklo z pera scenáristu Petra Kolečka. Krásne dobré ráno, som veľmi ráno. Rada, že ste prišli. Dobrý ráno. Ja som spomínala slovenských Edemsovcov. Dá sa to tak nazvať, že Hrobári, seriál nový, ktorý štartuje už v sobotu u nás na Jojke, sú takí Edemsovci? Já si myslím, že trošku se to dá tak říct. Ta nadsázka je asi o malinko menší, než ty Edemsovi jsou hodně stylizovaný. Tohle je situovaný do slovenského venkova, jakoby vlastně. Ale je to taky hodně nadsazený, protože my jsme vlastně nechtěli, je to vlastně sitcom, jako žánru, dá se říct. Protože my jsme samozřejmě nechtěli to dělat úplně nějak realisticky, protože to téma, který jako je tam stvárnění, prostě je tam všude přítomná smrt samozřejmě. Tak když by to bylo nějak moc realistické, tak by tam asi byla nějaká deprese, což jsme v té komedii nechtěli, takže je to určitě ve velký nadsázce. A je to o takovém rodinném podniku, rodinném hrobařství. No. A vlastně těm lidem se tam dějou takové věci, co se dějou asi v každé rodině, akorát je to trošku posunutý v tom, že je to v tom hrobařství. Ale určitě je to trochu podobný v tom, že taky je to rodina, a akorát to nejsou ty Edemsovi zůstat upíři, tady to jsou prostě hrobaři. No. Tu už máme možnost vidět právě zábery z té části, kterou uvidí diváci. Vidno tam veľa známých hereckých mien. Ja dokonce vím, že Michal Ražný, to je ten v té růžové košeli, kdo by ho náhodou nepoznal, mladý herec, musel kvůli této roli, kterou zahral v Hrobároch, ísť na stáž do reálného pohrebníctva, kde teda si skúšal prácu v hrobárstve. Nevím, či jste vy o tom vedeli, ale ano. Nevěděl jsem o tom, ale já jsem s Michalem kdysi už dělal tady divadlo. Michal je vynikající herec a vůbec celý ten tým je, myslím si, jako nadupaný. Čongi Kasai, Zuzana Moureri. My jsme dokázali přivést Jirku Langmajera od nás z Prahy. A myslím si, že ty herecké výkony jsou obrovskou devízou toho a že ty lidi do toho šli strašně naplno. A ten seriál je takový, myslím, docela odvážný a vyžadovalo to od těch lidí, jako myslím si, takovou jako důvěru v celou tu věc a jako nasazení. A my jsme všichni byli jako nadšený. Jirka Langmajer mi vlastně volal potom nějak po tom natáčení, jak byl jako nadšený z té spolupráce vlastně s celým tím hereckým týmem a je to, myslím, to, co je jako největší devízou toho. Výborně. Jinak vy dvaja dost spolupracujete, lebo se objavil už v inom seriáli teraz. S Jirinou. Ano. A ještě v novom filme, o tom si budeme hovoriť. Kedy má scenarista největší stres, má celkom zaujíma? No já mám docela stres, co se týče Hrobárů jako teď, protože v sobotu večer vlastně, v 10 večer, pokud se nemýlím, teda půjde ta první epizoda. Tak já doufám, že se to lidem bude líbit, protože, jak jsem už říkal, myslím, že to je docela odvážný, ale já vždycky věřím v to, že naše nebo i slovenský publikum je inteligentní a že nemusíme vždycky všechno dělat podle nějakých jako šablon, aby se to líbilo a já doufám, že ty lidi tomu dají důvěru a že se jim to bude líbit. Vy jste člověk žijící v Prahe, tvoriaci prevažně české publikum. Keď to povím s českým slovom, máme Slováci mi větší na cásku jako bratě Česi? Co se jako, humoru týče? Ono, ta kultura je samozřejmě podobná, ale jako je pravda, že tam asi nějaký lehký rozdíly jsou. My nemáme takovou tradici třeba, nebo tradici v Čechách, jako vyloženě takový ten žánr sitcomový, kde opravdu se dělají ty situace, takový ty gigy a je to hodně nadsazený. Tak co se týče naší domácí české tvorby, tak se toho moc nedělá a nějak si myslím, že v tom nejsme nějakovaný. Tady si myslím, že prostě, jak jste říkala, že i ty diváci jsou zvyklí na větší nadsázku, ty herci do toho umějí, jakoby se nebojí do toho jít. Ten náš český humor je trošku spíš takový ironičtější, s takovým jako odstupem, řekl bych. A my jsme nějak na to mysleli vlastně i s Vladimírem Skorkou, s režisérem, když jsme to dělali, já jsem nějak jako tak nějak podvědomně jako tušil, že jsme jeli na Slovensku, tak jsme se pokusili tohleto stvořit, tak uvidíme, jestli jsme se nezmýlili, no. Já vím o vás, že teda vy si dáte aj záležet na tom, kdo teda bude hrať váš scenár a hrať vo vašich projektoch. Tu jsou dôkazom toho iba mena jako Ľubo Pavlovič, Zuzka Mauréri, Robo Jakab, Čongor Kašaj a Jiří Langmajer, ktorý účinkuje aj vo vašej filmovej prvotine, ktorá sa volá Cez prsty. V podstate prvotina to nie je, ale je to režijná prvotina. No, jako poprvé jsem se toho nějak dopustil, že jsem něco režíroval, ono to nebylo teda původně v plánu. Nějak to tak dopadlo,
že jsme si nakonec řekli, že to zkusím já. Já jsem rád, že zatím se to jak v českých kinech, tak tady ve slovenských se tomu celkem daří, troufám si tvrdit. Jsem rád, že to mělo takový ohlas. A pokud se to lidem líbilo, tak doufám, že dají šanci i tomu seriálu. My s Jiřím jako pracujeme už nějak díl, dělali jsme spolu internet, jako s Jirkou Longmire, dělali jsme spolu internetový seriál Lajna, hrál v tomhle tom filmu Přes prsty, takže nám se spolu dělá příjemně a snažíme se nějaký takový jako poznatky z těch společných spoluprací jako vždycky přenášet dál do těch dalších projektů a já doufám, že i ty hrobáry jako se snad podařily. No. Podarili se určitě a aj nový film, který je teraz v kinách, Cez prsty se podaril. Nie Cez prsty, ale čo medzi prsty vám prechádza teraz rukami? Na čem pracujete? No tak ono vždycky je těžký o tom jako mluvit, protože já jsem vždycky ten první, co začne na tom dělat a ne vždycky se to dostaneš do té realizace, ale měli bychom tady vytvořit ještě jeden seriál pro Jojku, protože jsme se tady všichni docela jako zkamarádili a pro nás, pro všechny, co jsme jako tady dělali poprvé ty hrobáry, tak to byla strašně jako příjemná zkušenost. Já si myslím, že tady v té televizi, tady v tom studiu třeba jako vládne dobrá atmosféra, takže i proto jsem souhlasil s tím dělat jako další věc, takže, ale o tom bych nerad něco jako víc prozrazoval. Tak na tomhle nějak pracuju s takovým scenaristickým týmem tady. A pak v Praze nějaké věci, ale tak to se všechno jako uvidí, to je předčasný. A víte čo? My jsme rádi, že máme o kolečko viac. Super, dobre, tak se těšíme, že aj seriál bude super. Zdravím všechny, doufám, že se mi to bude líbit.